Dobrý večer, dámy a pánové, dneska je 18. července 2023, tenhle ten záznam je z 13. července 2023, je to poslední projev ministryně Černochové, říkám to správně, Ondro? Ano. A to je vlastně, když jsme byli v Senátu. No a co se tam stalo? Tady máte možnost vidět, jak nezdvořilí jsou senátoři. My jsme tam natáčeli nahoře, Ondra tam samozřejmě stál bez toho, aniž by cokoliv řekl, a tady, jak ukazuje prstem, máme senátora, kterému se to nelíbilo. Představte si, že podobný senátor už, nebo člověk, který kandidoval na senátora, byl pan Radkovský, tuším se jmenuje tak nějak, z Nového Jičína, díky tomu, že v podstatě požadoval to samé, co tenhle ten senátor, tak neuspěl v těch volbách a nestal se senátorem, ale pojďte se podívat na ten senátorský fakáč. Já poprosím Ondru, ať to rozjede. Tady je vidět, že se to pánům nelíbí už. Tak, teď vstává, nebo vstane. My neznáme jméno tohohle senátora, ale tady je vidět, že se mu to nelíbí. A pojďte se, kam jde, jo. Jde za šéfem ochranky, tuším, že to je, jo, který tam dohlíží vlastně na bezpečnost. Se dívají na nás. My tam stojíme normálně, prostě tak jako Česká televize, Prima. Ale my se jim nelíbíme. Česká televize a Prima je v pohodě, my jsme závadní pro ně. A tady byl ten fakáč ještě jednou a tady byl druhý fakáč. Můžeme to dát ještě jednou, Ondro, prosím tě? Teď se dívejte, jo, protože šéf vlastně ochránky nevyhoví a ví, že můžeme natáčet, tak se to panu senátorovi nelíbí a ukáže mu fakáč. Takovéhle kapacity, dámy a pánové. Ondro, zastav to. Tak, takovéhle kapacity máme opravdu v Senátu. A tyto kapacity rozhodují o protiústavní smlouvě s americkou armádou, která porušuje mezinárodní dohody. Je to ostuda, je to ostuda. Oni se neumí chovat, oni by chtěli prostě lidem něco přikazovat, nakazovat a ukazují si fakáče mezi sebou. Takže nezáleží na tom, že máte krásný oblek, mluvíte slušně. Pokud jste hovado, jste prostě hovado. Mějte se krásně. Hezký večer. Smetana Ivan a Ondřej Thor zpřed úřadu vlády. KTV. Live. Dobrou. Mějte se.